Kagoshima Retro gamer. Dobrý den. Dneska shortky na téma co inspirovalo Nintendo k digitální hře Game Watch Octopus. Octopus neboli chobotnice. Určitě znáte, určitě znáte, možná ne originál, ale možná ruskou verzi, kterou i já jsem samozřejmě jako dítě měl. Octopus z roku 1981 od vývojáře Makoto Kano. Makoto Kano byl otcem těch silných nápadů, které známe v sérii Game Watch. Makoto Kano, jakožto vývojář a hlavní autor především Octopase nebo Chobotnice, se inspiroval a to je dnešní téma šortek chtěl bych se bavit o tom, odkud pochází inspirace téhleté chobotnice a téhle hry. Makoto Kano se narodil v roce 1950 a to byla doba, kdy v Japonsku už bylo velmi, velmi rozšířený umění, karikatury, komiks, manga, prostě umělecký počiny, a vlastně silný charaktery umělce Tagavai Suiho. Tagava Suiho, který se narodil v roce 1899, byl autorem, převážně, teda především autorem velmi slavné mangy nebo prostě charakteru, který se jmenoval Norakuro. Norakuro byl toulavej pes. Norakuro. Norakuro. Toulavej pes. Já když jsem se poprvé setkal s tvorbou Tagavi Suiho, tak mě to dost evokovalo vlastně Josefa Čapka. Josef Čapek. V podstatě žil ve stejné době, podobné době. Samozřejmě byl tam ten vlastně válka karikatura, umění, který, mezi, který, se dělilo mezi tvorbu pro dospělí a tvorbu pro děti. A tohle všechno vlastně spojovalo tyhle výtvarníky. Vlastně ten styl hodně, hodně mi připomíná Josefa Čapka. Tagawa Suiho a jeho charakter Norakuro, který v podstatě najdete v Japonsku dodnes, dodnes se narazí na tenhle charakter a všichni ho znají. Tak v roce 1931 vlastně vytvořil slavný, nebo méně slavný než Norakuro, ale, pře ale přece jenom slavný charakter a to byl Hačičan hachi byla právě chobotnice a celá ta manga a ty charaktery a tohle byla vlastně taky taková karikatura a postavičky byly chobotničky a uh, Tagawa Suiho a jeho údělí bylo první inspirací vlastně jak zpracovat chobotnici do uh, Game Watch Nintendo a Kano, Makoto, Makoto Kano, byl velkým příznivcem tvorby Tagawa Suiho a právě proto vlastně šáhl při své tvorbě chobotnice Octopas po Hačičanovi. Takže vlastně nějaký vlastně jsou tam patrné prvky, ačkoliv nechtěl úplně kopírovat, ono to ani nešlo do toho, jak on chtěl vlastně tu hru pojmout, tak on ten Hačičan vlastně jako takový drobný střízlík a všechny ty chobotnice jsou tam takový jakoby chudinky, dá se říct, takový lidský... Chudáci a um, skoro úředníci, bych řekl, že mi připomínají hodně nějaký úředníky, úředníky a upracovaný že Ten japonský karikaturistický styl je tam vlastně převedený z té společnosti lidí do té karikatury chobotnic. A tohle byla právě ta uh, inspirace, která vlastně uh, inspirovala uh, Makoto Kano při tvorbě Octopase. Takže to jsem chtěl vlastně sdělit, jak to bylo. Jinak Makoto Kano je autorem i mistra Game Watch figurky, kterou znáte nepochybně z série Game Watch, nebo ji můžete znát i z novější her od Nintendo. Myslím, že se objevilo v Smash Brothers v té bojovce. A zpětně zase vlastně e, prvek z Octopase, který právě vyšel v roce 1981. Najdete i v nové hře, což je Splatoon. Splatón je taky vlastně o že jsou tam e, tako, Octopas. A... Takže takhle, tam to taky najdete. Tohle byly shortky A odkud se vzala inspirace na Octopas? Jinak k Octopas Game Watch bych chtěl ještě jenom dodat, že to vlastně byla již třetí série Game Watch digitálních her. První série byla Silver, druhá Gold. A Octopas už byl v třetí sérii Game Watch a to byl Widescreen. Takže nebylo to úplně z těch prvních digitálních her ze série Game Watch, ale až ze třetí série. Jinak pokud byste si chtěli zahrát Octopase a nemáte originál digitální hru, můžu doporučit vlastně i na Game Boy Gallery vyšla chobotnice tady vzadu, teďka byla puštěná Můžeme si to v rychlosti ještě jednou ukázat. Jak to vypadá? Vlastně to kopie originálu, přesně jak to. Jo, teďka mě to sežralo. No, takže no, určitě to najdete i v mnoha dalších uh, možných, uh, možných uh, hratelných verzích. Já se v tom moc nevyznám. Já hraju ty originály, anebo alespoň zase od Nintendo nějaký ty verze Game Boy a určitě se dodá i Dunlo jakoby stáhnout oficiálně ze stránek Nintendo. Takže tolik k dnešnímu tématu. Odkud se vzal a Octopus? Mějte se krásně a ciao.